Stojíme v srdci malebného Kunvaldu. Nenápadný domek na Sboru, který vidíme před sebou, je ve skutečnosti kolébkou velkého duchovního hnutí Jednoty bratrské. Právě tady roku 1457 se shromáždila skupina lidí inspirovaných učením Petra Chelčického. Někteří se domnívali, že husitství ztrácelo nejen na radikálnosti, ale i myšlenkově. Jiní hledali nové myšlenky a mravní spruhu. Hledali cestu k prostému a opravdovému křesťanskému životu. V čele stál bratr Řehoř. A díky podpoře krále Jiřího z Poděbrad mohli bratři v Kunvaldu založit svůj první sbor. Na tomto místě stával dřevěný kostelík centrum jejich víry i každodenního života. Odtud se Jednota bratrská rozšířila do dalších krajů a dala světu osobnosti, které ovlivnily celé generace. Mezi nimi i Jana Ámose Komenského. Dnes domek na Sboru slouží jako památník. Uvnitř najdete expozici, která vás provede dramatickými osudy členů Jednoty bratrské od pronásledování přes vyhnanství až po jejich vzdělanostní vrchol, kterým byla Bible kralická. Každý kout připomíná touhu po svobodě víry a po životě založeném na pokoře a pravdě. A pokud se vydáte dál, čeká vás naučná stezka po stopách Jednoty bratrské. Zavede vás k modlivému dolu, k Bratrské lípě i k místu, kde stávala bratrská kovárna. Celý areál tak není jen muzeem. Je živou připomínkou hnutí, které se zrodilo právě tady v Kunvaldu. A jehož odkaz přetrvává dodnes.